Aha. Tady Paulingová. Doufám, že máte ten kufřík. Jasná věc? A nikdo vás neviděl? V podstatě ne. Skaute, jsem na místě činu. No, je to trochu smrtí. Zdravím, slečinko. Všechny jsme zabili a sebrali kufřík. Ne všechny vojáků. Zanechali jste po sobě 7 svědků. 6. To nevadí, prostě se postarejte o ten kufřík, ano? Užijte si víkend. Naschle. Tak já lezu ven. Jasný, jen běž. Hej, slečno Paulingová, než půjdete. Aha. Skaute, co se děje, jsi tam? Asi máte o víkendu hodně práce, co? No to mi povídej. Vypadá to, že budu celý víkend pohřbívat mrtvoly. Aby vás nezavřeli. Dobře, takže máme oba co dělat. Musím končit. Všichni jsou zaneprázdněni za neprázdněnost. Zase se dvoříš zavěšenému telefonu? Jdi do háje, špione. Tady je zase nepořádek. Na čem vy dva Einsteini zase děláte? Dobrý postřeh. No, jak to říct, prováděli jsme všemožné experimenty s teleportováním. No, na tohle byste se měli podívat. Bezva, umíme teleportovat chleba. To je vážně průlomový. Kde je Dýmo s tím pivem? Co to k čertu je? Nádor. Chápete, co to znamená, že? Teď už nemůžeme teleportovat chleba. No tak klid, vojáku, to není úplně přesný. Můžeš teleportovat chleba, kolik chceš. Ale platí pro všechny. Pokud jste chtěli něco udělat předtím, než, umřete, tak teď je proto vhodná chvíle. Za jak dlouho nás ty nádochy zabijí? No, počítejte se mnou. Všichni používáme teleport asi tak 6krát denně, krát 4 roky. Minus to, že nejsme chléb. 3 dny. Ano, všem nám zbývají 3 dny života. Co? Toto je kbelík. Ty vole. To není vše. Ne. Jsou v něm poslední přání nás všech. Skaute, vybral si od všech poslední přání? To si píš. Výtečně. Pánové, seřidíme si naše poslední hodinky. Zbývá nám 70 hodin života. To pro většinu lidí nic není. Ale my nejsme jako většina. Jsme žoldáci. Máme možnosti a moc učinit ty zbývající hodiny unikátními. Čas běží, pánové. Začneme. První přání je skautovo. Ten nakreslil obrázek, jak mě stráší auto. Něco ze mě vyzařuje. Jo, to je smrad. Proto sundalo to auto, páč smrdí. Jo, chápu. Také si nakreslil, jak obsují s Eiffelovou věží. Eiffelovu věž obsující se mnou. Mě a věž odpočívající po souloži. Tady brečím a z Eiffelovy věže se líne smrad. Dal do kbelíku kartičku někdo jiný než Scout? To se ti povedlo, Skaute. Dokonale. Takhle zabít můj drahocenný čas. Já mám taky přání. Psal jsi na něm ten kbelík? Ano. Ufytíme se v pekle. Vypadněte! Ahoj. Nemáš vteřinku? Skaute, prosím, jdi do prdele. Jo. To se ti povedlo, no. Já jsem... Co to? No počkej, špione, přišel jsem se ti omluvit. Poslouchám. Napsal jsem ti
opravdové poslední přání. Chtěl bych jít na rande se slečnou Paulingovou. Ty? Se ženami to neumíš. Co? Ne. Podívej se na tohle. A na tohle a na tohle taky. Podívej se na to všechno. Já to s holkama umím. Oba jsme si koupili kuřecí stehínka, chceš si to rozdat? Tak jo. Ale ty, špione, ty to umíš s dámami. Víš, s těmi na úrovni. S těmi, co hezky voní a umí číst a vždycky nosí brýle trochu nakřivo. Chápeš? S těmi, co by si o mě neopřeli ani kolo. A to soudíš podle čeho? No tak, špione, já nevím. No tak v tom případě si je vezmu sebou do hrobu. A je. Počkej. Oka, jak chceš. Ale nesmí to slyšet nikdo jiný. Jsi prostě lepší než já, jasný? Potřebuji tvoji pomoc. Pomohu ti. Pod jednou podmínkou. Zopakuj to. Znovu. Zveď mě. Co? Zveď mě. Tebe? Cože, špione? Zveď mě! Dobře, jak chceš. Dobře. Ahoj, Fišando. Dala by si z kuřecí stehínka? Nejsem jedna z těch tvých přihlouplých slepic. Jsem žena. Mám rada muže nebezpečné, tajemné. Chceš být se mnou? Musíš si to zasloužit. Zveď mě! Poslední otázka. Večeře je zamluvená na 7. V kolik tam dorazíš? 7. Ráno. Zkontroluji restauraci a proklepnu si zaměstnance. Můžu věřit kuchaři? Pokud ne, zabiju ho, zbavím se těla, nahradím ho svým chlápkem, to vše nejpozději do 5:30. Jsi připraven? Vážně? Ne, všechno, co jsi řekl, je šílené a už nám nezbývá čas. Gratuluji, jsi velký nezdar. Oh. Takže já selhal, vážně? Ano, Vážně? ano. Vážně? Kaute, o co se snažíš? No, snažím se ti říct, že tě nepotřebuju. To rande zvládnu sám. Sám? Přesně tak, Kasanovo, sám. Takže si laskavě vezmi ten svůj nezdar, smotej ho a strč si ho do... A sakra, musím. Jo, a trhni si. Všechno připraveno. Ano! Co to? To zvládneš, věř si. Slečna Paulingová. Jaké nečekané překvapení. Ukradli kufřík. Ale neboj, napravíme to. Dostaneme ho zpátky a administrátorka se to ani nemusí dozvědět. Vypadáte... Opile. Kulatě, hebce, ne, kulatě. Rozmazaně. Uchvatný. Aha, ty taky. Počkat. Kufřík tu pořád je? Skaute, ty si... Vy tady máte párty. Jo, ne, teda jo, vlastně ne. No, věc se má takhle. Chlapi, hej, poslouchejte. Ty nádory se dělají jenom na A dokonce chlebu. to ani není nádor. Je to nějaká forma inteligentní vyrážky, která bují pouze v pšeničném prostředí.
Jo, sledujte. Podívejte, jak mě krásně nenávidí. Takže budem v pořádku, pokud tedy někdo nebude teleportovat chleba. Hele, Co tě trápí, vojáku? teleportoval jsem chleba. Cože? Dovolil jsi mi to. Kolik chleba? Ten chleba jsem teleportoval 3 dny v kuse. Cože? Kam si ho posílal? Skaute, za celý rok mám 1 den volna. A ty si ho právě vyplýtval kvůli tomuhle. S Bohem. Počkejte. Pojďme si o tom promluvit u večer. Co to se kryje? Paulingová, utíkejte! Doktore! Zatím jde vše podle plánu. Teď běž. Hej, slečno Paulingová, já se tak hrozně omlouvám. Božínku, Skaute, co? To, že jsi zmáčkl jediné tlačítko, co nemáš mačkat? Máš vůbec ponětí, co je v tom kufříku, který... Oh, dej mi svoje hodinky! Jo, přesně. Kvůli tomu to všechno začalo. Vlastně ne. Teleportoval jsem chleba. No a to mě převadí k tomu, že vás mám rád a že... Rychle! Zavřete vrata! Slečno Paulingová, posledních pár hodin jen jsem chtěl... Poběžte! Zapomeňte na to! A sakra. Slečno Paulingová, jste v pořádku? Necítím nic od krku dolů. To je blbý. No, už to cítím. Au. Sakra, je mi to tak moc líto, tohle... Tohle byla neskutečná sranda. Vy se nezlobíte? Byla jsem steky bez sebe, spustil si alarm, požádal party a pak se objevilo to monstrum. Stříleli jsme po něm, sestrojili jsme bombu a asi mám zlomenou nohu. Nezopakujeme si to někdy? Jasně, klidně. Počkat, ne, nezopakujem. Za chvíli zemřu. Co? Jak to? Tak hele, my neumřeme, páč budeme žít na věky. To jsem neřekl. Jen jsem řekl, že nemáme nádory. Díky bohu. Takže jo, slečno Paulingová, můžem si vyjít znovu. No, tohle byl můj jediný volný den. Oh. No ale pokud chceš, můžeš mi s něčím pomoct. Zítra budu posílat otisky prstů celé hromady mrtvol. Ne. Nebo mi můžeš pomoct vydrhat stoličky z tuctu hlav. A to asi taky ne. Jo, a v pátek musím zabít toho, kdo spustil alarm u kufříku a... toho se zúčastníš i nedobrovolně.